To bych chtěl ještě jednou slyšet, tak jsi úplně v pohodě. Já jsem úplně v pohodě, no? Jako ptám si mě? No to by se ptám. Já jsem ve pohodě. Jo. Je, schodí dávám jak nic. Schody jak nic? Dolů to je v pohodě. Ale můžete si úplně dělat to jedinec. Já si někdo přijdu, každopádně. Máme 5 zpátky, ale všude. To nevadí. Přeci mají klid, já tam vlezu. Jak se tam vlezete? Jako nevím, jestli jsi viděl moje auto, ale kromě toho, že obouchaný ze všech stran, už teda, to mám novinku. To jsem ti neřekl. Ty jsi zabouchal auto zase? Hej, otevřel trošku jiný auto, ale ten kokot tam parkoval tak na piču, že prostě jsem jel a tam byl obrvník a... Slušně. Jak slušně? Ty to natáčíš? Jasně. Já si... Hej. Tady už bude další záznam, jak 30 minut. Ne, 30 vteřin. nenatáčíš. Řekni, jak jsi v pohodě. Řekni, Já jsem v pohodě. Jo. Ale mě natáčej. Vezmeš mě kabelku. Jo, jasně. Tomu svěříš kabelku? Kam jedem? Hněvetinská 56, nevím, kde to je. Možná mi chci. Já jdu někam jinam asi, ale nevadí, užijte si to. Anča, jsi tady s náma? Já mám kabelku. Tam je karta, jinak to auto nenastartuje. Ale ty střechu dolů, jinak tam nesedám. To auto nefunguje bez té kabelky, víš? Jo, Tam je karta. Watch this. a ne, že to budeš někomu ukazovat jak teďka jako. Hele, to budu. Všichni to viděli. Paťův penis, můj penis, to všechno, všichni viděli. Ano. Víš, že ty nemáš penis, to všichni viděli. Petru máme taky nahatou. No ale nemá penis, to je ještě... A měla tam písa. Každopádně já se tím nepřijdu, no, takže... Ty nejedeš, Paťo. Ty jsi jako plotl. Co by to nedošlo, že ty nejedeš? S váma přece. A jak můžeš jet? Tady se vezou tak oni dva maximálně. Jo, no. To jak vydělat, no? Leničko, musíš to složit, protože já natáčím. Já se klidně posunu, ale sedím tady. Tady si musí sednout jeden člověk, který si veme toho druhého na klín. Takže... Já si tam sednu pak, jo? Psa? Dobře. A ty počkej, kdo chce ještě jet? Jste ten Weigl tam Ne, na to se počkej. Není popadík, Jako, není paník, nevadí, hodíme to na zadní sedadla, jo? To si natoč, jak jsou všichni z toho úplně zboření. Je to momentálně natáčí. Kdykoliv zmáčkneš tady ten červený tlačítko natáčíš. Kdykoliv. Ťuk, tady se ti uvidí čas, jak dlouho natáčíš. Ježíš, ale... Nezáznam. Bacha pes! Tady ti běží čas někde uprostřed nahoře. To je 8 vteřin, 9 vteřin. A kdykoliv zmáčkneš červený tlačítko znovu, tak to zase vypneš. Já si nepřijdu, jo? Já nevím, jestli tam to A mezi tím můžeš dělat i fotky. Vy se tam můžete vlízt, že vás tam tolik, ne? Ale jo, tam se vlezou. Ale víš, už to nejde, Honzi. Jak se tam může vlízt, když tam... To furt hejbe, to nemá. To nemá. Hej, proč se to furt hejbe tady toto? To se nemá hýbat. Proč se to hejbe jako? To protože to sedadlo není opřední úplně dozadu. Tak víš co, já to přijdu zadu. Jo. No a teď už se to hejbat nebude. Je to možný 5 lidí v kabrioletu? Podržíte to? Co si mají podržet, Honzo? Já nevím, něco se mi tam dal. Dopředu. Jde to hýbat. Trošku. A ne Počkej, to. ten se jo, sorry. Počkej, tam zase dolů. Dopředu. Já nevím, počkej. Na druhé straně je to dole. Ale je teplo na druhou stranu. No, tak vidíš, v pohodě. Na druhé straně dole. To musíš zmačknout na druhé, vpravo nebo vlevo dole. Takový plast, ne, na sedadle. No však to je na sebe, to je toto, ne? No, buď tam, anebo tady vlevo. A kam to mám dát? No dopředu se máš posunout. To nic nedělá. Však to musíš napřed. To musíš napřed zmačknout. Jo, už. Jo. Já jsem v pohodě. Jo, v pohodě. Všichni jste v pohodě. Já jsem v pohodě. A zítra se stremím. Jo, to... Zítra se stavíš? Jo. A já už tě čekám zítra, jo? Nenatáčej mě, ale já se stavím. No to, na to se zadávej, to bude památečný video tentokrát. Ne. Nevím, asi jestli bezpečně jedem. Kam jedem? Jede auto, bacha. Hněvetinská 56. Mně se motá hlava. Co se ti? Není dobře zvárvat dvakrát. Bude blinkat z kabrioletu. To půjde ale. Ne, mě dobře. Rovně. Get out of house. Jedem. Prosto. Čau. Ne, to na to. Čau! Ahoj. To je dílo. Všichni se opili, tak to má být.
jak já vypadám všude hrozně. Ježíš, když to můžu tě opravdu. Já jsem jela